Takže já vás vítám po dlouhý době, po 9 měsících u dalšího konečně videa. Vím, že dlouho nevycházelo žádné, na konci vysvětlím proč. A v tomhle videu bych se chtěl zaměřit na bugy v nějakých hrách, jako například Mall Drifters nebo Sharkbite. Proberem si, jak se ten bug dělá, proč je to game breaking a taky doufám, že ho opraví, že si tohle videa všimnou aspoň. No a my jdeme rovnou na to. Ale můžu teď rychle ukázat. Aby jsem to rychle vysvětlil, tak v této hře jde o to, že vlastně driftujete po tady nějakým obchodním centru, kde je tady i venkovní část, který můžete driftovat. A čím delší ten drift je, tím se vám tady přičítají ty body. Potom si za ně můžete koupit auto. Pokud byste chtěli, tak si můžete koupit vlastně takový začátek modification, nebo nějaký prostě věci, čím se můžete upgradeovat. To vaše auto bude třeba rychlejší. A když bude třeba rychlejší, bude rychleji zrychlovat nebo pomalejší. Když půjdu sem, tak tady můžu to přeskočit, kde když začnu driftovat, tak tady je nekonečná plocha, na který můžete bez jakýkoliv potíží driftovat, jak dlouho chcete. No ne, že by to bylo úplně něco extra rozbitýho, ale nepřijde mi, že se to do této hry úplně hodí. No a my jdeme rovnou na další. Tak další hra je Sharkbite. Tak, takže jako první vezmete si loď, tuhle Pirate Ship. Počkáte chvíli. Takže nasednete normálně, rozjedete se co nejrychlejš tady k rohu mapy. Co chcete, je klidně to rozhoupejte, jo. Takhle do toho prostě narazíte. A few moments later. I believe I can fly. Tak a další hra, na co se nám podívat, je hra Rivals. V této hře jde o to, že 2 lidi nebo klidně i víc bojují proti sobě různýma zbraněma. No a je tady jeden glitch na mapě Construction Site, kde pomocí nějakých výbušnin si můžete odpálit na jeřáb. Takže to vlastně není bug nebo glitch, ale je to spíš takový triček. A my se to teď jdeme ukázat. Tak a vy takhle chcete použít raketomet, odpálíte se směrem k jeřábu a jste na něm. A to je takový pěkný malý trik. Tak, já doufám, že se vám po dlouhé době líbilo toto video. Asi si říkáte, proč jsem tak dlouho nenatáčel. Tak je to proto, že já mám svůj vedlejší kanál, ještě jeden, dám na něj odkaz v popisku. A tam jsem natáčel spíš takový Counter-Strike obsah, chtěl jsem se věnovat něčemu jinému a zkusit to znovu. Ale jak vidíte, vrátil jsem se. Takže pokud se vám to líbilo a pokud chcete, abych pokračoval, tak dejte like, odběr a naschledanou dalšího videa. Run that shit back.